pesničku. No kde to máte? Loupej pesničku, loupej pesničku, loupej pesničku. No má ty ráda, možná na tom čase. No má úplně hřbet, potom si tam volala los. Úplně jak hrdlá, tam to volizovala. No čekám, to je něco pro tebe. To je fajn, ty nožičku. Veď, bílé ďáble. Co s tím bledneš, jest pořádně? Máme. A ty co, ty jsi to spapala? To je kráska. Jau pajsky, jau pajsky. Ani. Ani. Jau pajsky. Nožičko jedna. Kuštička tam, kuštička tam, kožičko. Já bych dal divný, já bych dal nějakou fotografii. Zajímá. Do toho kouká. Mě to zajímá, co zajímá, co to je? Ale jak ty očička jezdí za to kamerou. Co to je? Šáhnout?